klíč. Kam jsem zase dal klíče? Že bych je zamkl do aktovky? Kam se poděla moje taška? Jsem si jist, že jsem ji měl v ruce. Asi jsem ji musel zamknout do auta. Kde je mý auto? Že by mě ho ukradli? Radši zavolám na policii. Kam se poděl můj dům? Jsem si jist, že když jsem ráno zamykal, že tu byl.